Heineken Česká republika dělá spoustu druhů piv, ciderů a radlerů. Za mě moji nejoblíbenější v létě jsou určitě naše cidery Strongbow. Dále mám rád Krušovickou 12 a v neposlední řadě Heineken. Naši obchodní zástupci jsou zodpovědní za excelentní distribuci našich produktů, to znamená, že zajišťují dostupnost výrobku na obchodech a dále se starají o visibilitu výrobku, to znamená to, aby byl vlastně ten produkt dostupný zákazníkovi, aby si ho snadno v regálu našel. V neposlední řadě se naši obchodní zástupci starají o budování excelentních obchodních vztahů, protože ty jsou klíčem k obchodnímu úspěchu. Naši obchodní zástupci navštěvují tradičně moderní trh, který rozdělujeme vlastně na nadnárodní řetězce a malé večerky a obchody tradičního trhu. A je to z toho důvodu, že chceme, aby náš produkt byl dostupný všem našim zákazníkům. Tato práce není nudná, sedavá práce v kanceláři, je to práce venku. Každý den se setkáváte s různými typy lidí, zlepšujete se v obchodních a prodejních dovednostech a každý den je jiný, není to o nějakém stereotypu. Vaříme skvělý pivo, který se prodává samo. Heineken za mě je cool brand, ale jestli se chci stát součástí Heineken rodiny, tak se neboj ozvat a buď u toho.